Despotický král a hrdá vychovatelka. Kdo z nich má pravdu? Slavný muzikál Král a já začíná 10 minut po 10. hodině. Nemůžu se přece plazit po podlaze. Spousta známých tváří a netradiční sportovní disciplíny. To vše a dobrou zábavu vám nabízí VIP 10 boj v 16.30. Koho jsme obrali? Policajta. Vážně. Já, že jsem šejíř. S mafiány není radno žertovat. A udělat na ně podraz? To už vůbec ne. Dvěma hrdinům to zatím vychází ve 20 hodin. Za pár minut to budeme vědět, ne? Jsi vytvořil tu anekdotu? Ne, ale mám na ní korejská práva. Aha. Který z nich má patent na humor? Než voják sedící na věrném oři. Počuj se. Kdo z nich je větší blázen? Rozhodněte sami 5 minut po 22. hodině. Vážně se sám zabil? Zdá se vám to nemožné. Sebevražda? Poručík Kožak je přesvědčen o opaku. Kde je tedy pravda? To se dovíte ve 22.35.